Ahoj všichni, dobré ráno. Tak dneska jsem se rozhodla, že pro vás udělám další vlog z takového mýho běžného dne. Dneska vlastně nemám školu, je pátek a já se nasnídám, budu pracovat, budu odpovídat na mailíky a potom půjdu do města na jednu schůzku. A hlavní, co jsem vám dneska chtěla ukázat, bude představení limitované kolekce Toledo v Meku. Tak a tady už je moje dnešní snídaně. Kdo viděl video My Morning Routine, tak už ví, že piju jenom černý čaj. A tohle je konkrétně vánoční Starbucks hrneček. Potom tady mám müsli, který je z janovapec.cz. Je to vlastně domácí pečený müsli. Je zdravý, má být lepší mnohem než vlastně müsli, co jsou v obchodě, protože je pečený a nezapíkaný. A jak vidíte, má v sobě prostě velký kousky takhle oříšku a všeho. A je teda moc dobrý, musím přiznat. Já mám čokoládový a fakt mi chutná. Jediný, co tak je docela drahý. Ale mám od nich poskytnutý kód na 20% slevu, takže ten najdete v infoboxu, můžete ho využít a můžete ho taky zkusit, to myslí. Tak a potom tady mám mango, který si vždycky takhle nakrájím a potom ho vlastně vykousávám z toho. Tak kdybyste někdo měl nějaký tip, jak dobře a jednoduše nakrájet mango, tak abych to nemusela dělat takhle, tak mi ho napište, prosím. A teďka už se jdu koukat na Lucky video. Tak a já už budu vyrážet do města a ještě než půjdu, tak vám chci ukázat svůj outfit. Mám tohle tričko, takový tílko z FNF. Tenhle ten svetr, který už možná znáte, takovýhle dlouhej z Reserved, bílý kalhoty, skinny do pasu z Levisu a tuhle tu velkou hnědou kabelku, o kterou je právě teď soutěž na blogu, asi, nebo brzo bude. Doufám, že to není úplný spoiler, ale soutěžíme se Zootem, je to vlastně značka Oju, která je úplně super kvalitní, má super takový minimalistický designy. A tady to je fakt taková velká, prostorná, já jsem z ní úplně nadšená. Tak mrkněte na blog, buď už to tam je, nebo to tam brzo bude. Tak už jsem na Chodově a jdu se podívat na kolekci Toledo pro Mac. Je to limitka a vypadá takhle úplně super, tak vám ji ukážu. Tak už jsem doma z prezentace v Meku. Bylo to vlastně na Chodově, šlo o kolekci Toledo pro Mac, která má úplně krásný grafický takový obaly a má i spoustu hrozně hezkých odstínů a produktů. Třeba takový ty ombré tvářenky nebo rtěnky, hrozně se mi líbí tahle. To je odstín syn, která je k nalezení i v normálních kolekcích, ale v téhle je ta limitka s tím hezkým obalem. A přes ní je ještě daný lesk Merty. Co myslíte? Na zahřátí polévka asi jdu ještě nalakovat nechty a pak vyrážím ven, dneska půjdeme asi s Jonášem do kina. Tak se mějte moc hezky, uvidíme se u dalšího videa, zatím ahoj!